zdravím, tady je Radžiníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Tak štíři, já už vám tady míchám špalíčky. Na měsíc únor. Tak. Ještě domíchám karty. Podíváme se na to. Michiel, Mafakiel, Ciokiel, Oladiel, Cebiel, Chavajahiel, Genezahiel, Damagáš, Jadiel. Takový velmi tajemný mi přijde ten výklad. Ne tajemný těmi energiemi, ale tajemný v tom smyslu, jak ty věci nechce moc vyjevit. Něco ve smyslu, že nahoře si přejí, abyste si něčím prošli. Týká se to kousnutí inspirací, týká se to neklidu, nespokojenosti, napětí, týká se to nečekaných událostí. A zdá se, že nechtějí odhalit plány, abyste si tím prošli, abyste se tomu nevykličkovali. Takže vlastně vy tak budete probíhat tím měsícem, jak to půjde, ale bude vám dovoleno vždycky vidět jenom něco, abyste neovlivnili to, co se má stát. Jadiel, který je tady v závěru, ukazuje na to, že vás něco odvádí od sebe samých, že vás něco rozptyluje. A víceméně jsou to nějaké vnitřní procesy, které mohou být i nepříjemné. A říká, že podléháte vyšším plánům. Je tu ujištění v tom, že najdete svoji cestu, najdete svůj klid. A já mám dojem, že
ten měsíc únor není ideálním měsícem nahlížet dál, než máte, a že se vlastně máte soustředit na tu přítomnost. A první vlastně ty náznaky té přítomnosti jsem viděl v tom Michielovi už. Protože ten jenom říká, přebírej si svoji skutečnost tak, aby si docílil svého čistého záměru. Že vlastně čistý záměr je něco, co potřebujete pěstovat, že budete i hned konfrontováni s nějakými strukturami, s nějakými pravidly, s nějakými vyššími silami, a já tady cítím tyhle ty síly hlavně úředně, a proto tu úřední část předchází ten čistý záměr. Musím mít čistý záměr, jinak mě čeká léčivá past. Já se do ní vlastně přímo dostanu. Takže čistý záměr mi umožní se vyhnout nějakému postihu, přičemž celý tenhle ten úvodní triptych, chce se mi říct, vlastně je o tom, že někdo jiný může mít jiný názor než vy. A dokážu si představit tu konfrontaci této síly, která má jiný názor než vy, a jediné, co vás v tom ochrání, je právě čistý záměr. Cioquel říká, že máte dávat z hloubky svého srdce a udržovat si zdravé hranice a nebojovat. To znamená, s touhle silou já nemohu bojovat, protože v momentě, kdy s ní zabojuju, dostávám se automaticky do té pasti, kdy se nemůžu pohnout z místa, nemůžu jít dál. Všechno tohle ale probíhá napříč celým měsícem, je to takový zdlouhavý proces, a působí tady dále Oladiel, který synchronizuje vás s vyšším osudem. A je tu Chabayahil, který zvěstuje nějaké změny, které přichází, ale vlastně celý ten únor je jenom o tom zvěstování, je o té synchronizaci. A toto vlastně plně zaměstnává vaši pozornost a chce se po vás, abyste tady toto vyřešili, zatímco na druhé straně ty vyšší síly mohou přeorganizovat nějakým způsobem vaše plány. A teď máme tady Genezaiela, který hovoří o vhledu do složitých zákonitostí, ale ten vhled do složitých zákonitostí nemáte vy, ten má tady uzmutý do svého práva Genezaiel a chce vlastně, abyste udělali nějakou změnu osobní, která potom ovlivní všechny lidi okolo vás. Myslím ve smyslu rodiny, přátel, blízkých lidí, s těmi, kterými jste v kontaktu. Michiel potom konkrétně odkazuje k partnerskému vztahu. Damagáš hovoří o tom, že čas prozření přijde, že vaše vyšší vědomí ve vás otevře prostor k tomu, aby se věci vyjasnily, abyste věci uviděli, a přijde to formou blesku. A teď ten blesk máme nad tím kousnutím, nebo pod tím kousnutím, a pod tím jsou vyšší síly, co znamená, je tu velmi silná tahleta vertikální linie, která jakoby prochází celým vaším bytím, celou vaší existencí. A chce, abyste nějakým způsobem prozřeli. Jadiel hovoří o tom, že je to nevyhnutelné. Že vy se dostáváte do procesu, ve kterém výrazně prozříte. Ale celý měsíc se budete zaobírat něčím jiným, protože abyste mohli prozřít, tak se potřebují ještě poskládat nějaké věci jinak. Musí se přeorganizovat. A cítím tam synchronizaci lidí, mimochodem. Synchronizaci lidí a událostí ve vašem okolí. Zločin. A to mi tady chodilo už vlastně u těch prvních tří karet, kdy jsem hovořil o tom čistém záměru a o té konfrontaci s vyššími silami, s těmi úřady, že tady je i ta past jako vězení mi chodilo, ale čekal jsem na nějaké potvrzení, takže tady mi to potvrzuje ten špalíček. Buď vy sami potřebujete pročistit svůj čistý záměr, anebo se můžete
dostat do nějaké situace, která je hromadnějšího charakteru, ve které se něco bude odčišťovat. A to jsem zase cítil v těchto kartách, že je tu nějaká kolektivní záležitost, které můžete být účastní. Nedocenění. Může tady být pocit, že já jsem nedoceněný za to, co dělám, přičemž damagáž otevírá prostor pro zdravé sebehodnocení. Jídlo. To je velmi zajímavé, protože to jídlo nám padá do siderického kompasu dost. Mám za to, že to jídlo představuje něco, čím vyživuji svoji duši a musím vědět přesně, co to je, a nemůžu si dovolit udělat nějaký kompromis. Takže výživa pro duši. Jídlo. Podíváme se ještě na kartu jak nahoře, tak dole, která představuje most, odkud kam vlastně jdete, k čemu máte dospět. Krása. No, možná s tou krásou může být spojené to jídlo. Božské tělo jako princip nahoře, přijetí jako princip dole, odsuzování a povrchnost. Možná s tím spojené i to nedocenění. Krása jako výsledek. Zaměřte se na výživu svého fyzického těla, zaměřte se na očistu fyzického těla. Přijmejte ho s láskou, nějakým způsobem ho neodsuzujte a zároveň přijmejte i všechny variace zvnějšku, všechny lidi takový, jaký jsou, s jejich nedostatky, s jejich vadami na kráse, přičemž božské tělo je podstatou, na kterou se musíme naladit, abychom ocenili skutečnou krásu. Odsuzování a povrchnost, to je něco, k čemu můžete sklouznout, tak pozor na to. Dobrá, dobrá, dobrá. No a my se uvidíme v březnu. Tak pracujte, ať vám to jde všechno od ruky. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Veruše Svorňová, Zdenka Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.